tu si Sidharta uvědomil, že hra je u konce, že už nemůže hrát. Hrůza mu přeběhla po těle a ucítil, že v jeho nitru něco umřelo. Celý ten den proseděl pod mangovníkem, vzpomíná je na svého otce, vzpomíná je na Govindu, vzpomíná je na Gautamu. Bylo nutné je opustit proto, aby se stal člověkem jako káma svámí? Seděl ještě, když nastala noc. Když vzhlédl a uviděl hvězdy, pomyslel si: Tak tu sedím pod svým mangovníkem ve svém libosadu. Usmál se trochu, což pak je nutné, je správné, není to jen pošetilé hraní, když vlastní mangovník, když vlastní zahradu také s tím skončil. I to v něm odumřelo. Zvedl se, rozloučil se s mangovníkem, rozloučil se s libosadem. Protože byl toho dne bez jídla, cítil prudký hlad a pomyslel na svůj dům ve městě, na svou komnatu a lože a prostřený stůl. Usmál se znaveně, otřásl se a s těmi věcmi se rozloučil. Ještě té noci opustil svůj Libosad, opustil město a nikdy se nevrátil. Dlouho nechal Kama vámi po něm pátrat, domnívaje se, že padl do rukou lupičů. Kamala po něm pátrat nedala. Když se dozvěděla, že Siddharta zmizel, neudivilo jí to. Což pak to stále nečekala? Což nebyl Šramana člověk bez domova poutník? A nejvíce to cítila při posledním setkání. Plna bolesti, že ho ztratila, a těšila se z toho, že jej ještě jednou, naposledy, vroucně přivinula k srdci a ještě jednou cítila, jak ji uchvátil, jak ji proniknul. Když ji zastihla první zpráva o Sidhartově zmizení, přistoupila k oknu, kde chovala bezlaté kleci vzácného zpěvného ptáčka. Otevřela dvířka. Vyněla ptáčka a pustila ho na svobodu. Dlouho se za ním dívala, zaletícím ptáčkem. Od toho dne už ve svém domě nepřijímala žádné návštěvníky a nechávala jej uzavřený. Avšak po nějakém čase shledala, že od posledního setkání se Sidhartou je těhotná. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.